Osobní náklady představují největší část přímých nákladů projektu H2020. Proto je důležité znát správný postup pro výpočet způsobilé výše těchto nákladů. Vychází se z hodin odpracovaných na projektu a hodinové sazby. V určitých případech může být využita i dodatečná odměna. Hodinová sazba se musí počítat pro každého zaměstnance a každý rok samostatně. Do výpočtu vstupuje superhrubá mzda, včetně náhrad v době nemoci a dovolené a odměn, které byly objektivně vyplaceny v souladu s účetní a manažerskou praxí příjemce. Výklad pravidel Evropské komise v této oblasti doznal od počátku H2020 výrazných změn. Od roku 2017 je využíván přístup popsaný dále, kdy je třeba rozlišovat, zda se u daného zaměstnance v daný rok jedná o projektové nebo neprojektové odměňování. Neprojektové odměňování je situace, kdy se výše odměňování výzkumníka nemění v souvislosti s jeho účastí v různých projektech. Zjednodušeně řečeno, mzdová sazba je shodná bez ohledu na to, na jakých projektech výzkumník pracuje, tedy mzda je rovnoměrně rozdělena mezi jednotlivé zdroje financování podle odpracovaných hodin výše úvazku. Projektové odměňování je situace, kdy odměňování výzkumníka závisí na tom, zda výzkumník pracuje na dalších projektech a aktivitách, a to s jinou hodinovou sazbou. Hodinová sazba může být počítána na měsíční nebo roční bázi. Protože téměř všichni čeští příjemci využívají roční výpočet, bude dále vysvětlena pouze tato možnost. V případě neprojektového financování se hodinová sazba vypočítá jako poměr skutečných ročních osobních nákladů a produktivních hodin. Pro produktivní hodiny můžeme využít fixně stanovené číslo 1720 hodin, případně relevantní poměr, pokud zaměstnanec pracuje pouze na částečný úvazek nebo pouze část roku, nebo individuální produktivní hodiny, odrážející konkrétní dovolenou a nemocnost daného člověka v daném roce. Existuje i třetí možnost využívající průměrné produktivní hodiny, ta však českými příjemci téměř není využívána. Při výpočtu hodinové sazby vychází příjemce z posledního uzavřeného účetního období. Pokud pracuje výzkumník pro příjemce pouze na základě dohody o provedení práce či dohody o pracovní činnosti, bude pro výpočet způsobilých nákladů využita hodinová sazba přímo vyplývající z této dohody. Výše způsobilých osobních nákladů se následně zjistí jako násobek hodinové sazby a hodin odpracovaných na projektu. V případě projektového financování mohou být uznatelné osobní náklady zaměstnance až do výše odměňování v národních projektech plus dodatečná odměna ve výši 8000 euro na výzkumníka pracujícího na projektu na plný úvazek po dobu celého roku. Je tedy nutné nejdříve zjistit, jaká je úroveň odměňování v národních projektech, takzvaná národní referenční sazba, a tu poté porovnat s projektovou referenční sazbou. Národní referenční sazba může být podle pravidel H2020 definována národní legislativou nebo interními pravidly organizace. Pokud nelze ani jednu z těchto možností použít, což je situace téměř všech českých příjemců, je národní referenční sazba stanovena jako průměrná mzda zaměstnance v předchozím finančním roce. Vypočte se tedy jako poměr celkových ročních osobních nákladů zaměstnance v roce N-1 a produktivních hodin vyjádřených fixním číslem 1720. Pokud v roce N-1 výzkumník pracoval na projektu H2020, je třeba související osobní náklady a hodiny odečíst. Projektová referenční sazba se vypočte jako poměr ročních osobních nákladů za práci na konkrétním projektu H2020 a hodin na něm odpracovaných v daném účetním roce. V případě, že je národní referenční sazba vyšší než ta projektová, pro výpočet způsobilých osobních nákladů použijeme sazbu projektovou. V případě, že je národní referenční sazba nižší než projektová, pro výpočet způsobilých osobních nákladů použijeme národní referenční sazbu. Pokud v tomto případě vznikla dodatečná odměna a je v limitu 8000 euro, můžeme ji také do způsobilých osobních nákladů zahrnout. Při aplikaci uvedených vzorců je třeba respektovat pravidlo dvojitého stropu a dále myslet na to, že v praxi může dojít odchylkám od osobních nákladů již alokovaných v účetnictví příjemce. Pokud jsou vypočtené způsobilé náklady nižší, musí příjemce uhradit převyšující část jiných vlastních zdrojů. Pokud jsou naopak vyšší, může příjemce nárokovat pouze nižší částku zanesenou v účetnictví nebo provést, pokud je to možné, interní přeúčtování do výše vypočtené mandatorním vzorcem. Shrnutí problematiky osobních nákladů je uvedeno na tomto obrázku. Příklady konkrétních výpočtů můžete také najít v brožuře Technologického centra.